Musím odsud odejít, než se objeví kocour, ne? Nedříve, než se dostanu do tvého těla. Lišají, nechý být. Piki, ovládá tě Lišaj. To nejsi ty. Dávám svobodu pouze tým emocím, to jsi ty. Piki, víš, nikdy jsem ti neměla říkat tyhle věci. Mně líto, že se kvůli mě tak cítíš. Kvůli tomu tě nechci ztratit, odpustíš mi to? Ne, to ty nemůže skončit, jsem si jistý, že stále existuje něco, z čeho jsi naštvaná. Promiň mi to, byla jsem naštvaná na Lilu. To je to. Všechno to bylo kvůli Lila, nič má jen život, mohu ti pomoct se pomstit. Lila. Co? Nyní nenechme čekat moji dámu. Ach ne, to je Tiki. Koča klizma. Kocoure, počkej! Nechám tě odhalit pravdu o Lile, ale nezapomínej naši dohodu. Nezapomenu, jak milej odhalím. Ano, ano. Znovu v ní cítím hněv a odhodlání. Nic mi nemůže zabránit v tom, abych ty Mirákula získal. Jsi v pořádku, Marinette? Kocoure! Zošílel jsi snad? Co když jí zasáhneš koča klizmou? Chceme jí zachránit, ne? Klid, Marinette, opravdu se mi nezasáhl. Mohla snad uniknout, jak vidíš. Já jsem ji chtěl nechat odejít, aby se nedostala do tvého těla. Já jsem tě chtěl ochránit. Kromě toho, co když vám ublíží, opravdu jsem to nechtěl nechat. Proč to pořád děláš? Protože nedokážu si představit, že tě ztratím, má dámo, protože, Marinette, já tě milu. Musíš najít místo, kde se schovat, abys nakrmil svého kvami. Uvidíme se později. Ale tentokrát budeš se mnou. Co? Já nemohu znát tvoji identitu, to, že ty znáš moji, neznamená... Počkej, Maramo, já jsem myslel, že půjdeš se mnou a počkáš, až nakrmím své kamami. Nezmínil jsem žádné věci odhalující identitu, já jsem chtěl, aby tě humanitér znovu nenašel. Jasně, na co myslím. K vašim službám. Dokázal jsi to. Samozřejmě, že jo, když jsi to chtěla. Takže chtěla bys, aby tě kulkočka zvedla? No, domnívám se, že ráda bych... Ty máš šanci, Monizere, jdi do jejího těla a udělej, co musíš. Vlastně vám musím říct něco důležitého. Marinette měla ve všem pravdu. Co? Lhala jsem vám. Nemohu splnit vaše přání jako zástupce třídy. Marinette. Vyhrála si, třída mě nenávidí, doufám, že jsi spokojená, opravdu musím udělat něco důležitého. Neboj se, Marinette, všechno jsem napravila, teď každý ví pravdu o Lile, všechno. Tiki, Lila byla vždy problém, mohu zůstat v jejím těle navždy a konečně můžeme být přátelé, skutečností, rozumět si. Ne! Co? Ne, ne a ne! Jsi zpátky starou, Tiki, nech Lilu na pokoj a vrať se! Vidíš to? Nenávidí tě a já jsem opravdu od samého začátku. Nyní ti mohu pomoct pomstit se. Vlez do jejího těla. Jediné, co jsem chtěla, bylo, abys mě přijala. A po všem, co jsem pro tebe udělala, si na mě zase naštvaná. Jaký to má smysl? Myslím, že bych měla poslouchat radši Lišaje. A dost, cukrouši. Odejdi, Pegu. Ne, měla bys mě poslouchat, protože to začíná být příliš vážné. Podívej, cukrouši, možná nejsi člověk, nerozumíš, Marinette, ale si mě to tisíckrát zvláštnějšího. My jsme, nejsi sama. Vždy máš mě, Trix, Vejze, dokonce i Nurua. Ty máš nás. Jsme jiní, protože jsme jedinoční a máme účel. Kromě toho si nejsilnější kvami, které existovalo. Ještě silnější než já. Proč bych chtěla být někým jiným? Marinette se o tebe bojí, obvinuje se. Kocour a já se taky obáváme. Ostatní kvami také. A Mr. Fu? Ne, neposlouchej je. Nechci být zlá. Máš možnost nebýt. Vzdoruj mu. Nemůžu. Mohu ti připomenout, že jsi nejmocnější kvami na světě? Jasně, že můžeš. Napravdu, Tiki, můžeš to udělat.
Jsem moc ráda, že jsi zpátky. Marinette! Chovejte se. Marinette! Kde jsi byla? Hledali jsme tě po celé škole. Je nám to tak líto. Jsem tak milé, ale co ti myslíte, že se omlouváte? Nejsem naštvaná lidi. Ne, Marinette, omlouvám se. Omlouvám se, že jsem ti nikdy nevěřila o Lile. Lila nám řekla celou pravdu. Lhala všem. Po celou dobu jsi měla pravdu. Počkej chvíli, Lila udělala co? Je nám to moc líto, že jsme ti nevěřili, Marinette. Příště tě nebudeme tak rychle soudit. A Lila by měla dostat to, co si zaslouží. Díky. Byla si to ty. Kvůli ní tě téměř vyloučili. Je tak zlá. Lhala nejen nám, také učitelům a řediteli. Musíme jim to říct. Musí být vyloučen. Ne, lidi. Opravdu si myslíš, že odhalení by to udělalo lepším? Pokud to uděláme, bude se jen více ranit. Díky tomu, že špatný člověk trpí, nikdy se z něj nestane dobrý. To je pravda. Adrian? Můžeme si promluvit? Musím ti něco říct. Co? Pojď se mnou. Omlouvám se, ale musím jít. Někdo na mě čeká. Jen pojď se mnou. Vím, že jsi to nechtěla, ale myslel jsem na to a slibuji, že to dokážeme. Co ti myslíš? Pojď sem, Plegu. Co se to děje? Plegu, drápky! Co? To jsem já, Marinette. Jsem černý kocour. Vždycky jsem k tobě cítil něco víc a přemýšlel jsem, proč se tak cítím, když vím jistě, že Beruška je ta, kterou miluji. A teď to všechno dává smysl. Adrian? Milujeme se a nic nás už nezastaví. Ne, všechno nás zastavuje. Neměli bychom znát naši identitu, my... Slibuji, že to bude fungovat. A co Mr. Fu? Nezjistí to, bude to naše tajemství. Ach, ne, to nemůžeme udělat, to není správné. Ale máme se rádi, je to tak špatné? Ne, to není špatné. Mohli bychom se pokusit, aby to fungovalo a ať se stane cokoliv, vždy budeme spolu. Protože miluji tě, Marinette. Také tě miluji.